Tak to rozjeden. Tak to rozjeden. Super. Tak to rozjeden. Przypraw se. Praweczka, a lewaczka. Tak pojď, tak pojď. Tak to rozjeden. Praweczka, lewaczka. Tak Kubi, pojď se mnou, pojď. Dobrý. Tak pozor, připravíme se. Budou tam kulínka. Tak pojď, tak pojď. Tak pozor, ruce dopředu a kulínka ukážeme. Udělej tam tam, dělej tam tam. Ej, kde jsou kolena? Je, holky kluci, vy jste to spletli. A spíme, a spíme. Nenechte se splést. A spíme, a spíme. Tak bežte kamaráde, je tam co máte. Najde! Super! A holky kluci, jdeme skákat. 3, 2, 1. Dováděj. Tak se směj. Dováděj. Hopsa, hej. Připrav se, holky kluci, jedna ruka, hop, hop, hej, připrav se, jeden, hop, hop, hej, a za křičci, hop, hop, hej, já vás neslyším, hop, hop, hej, a ještě jednou, hej, super, a ještě, tak si zaskákej, ještě jednou, tak pojď zatleskej, yes, pozor. Připravte se, nesplete to. Ruce dopředu, kulínka. Připravte si ruce a jdeme na to. Kde jsou to jenom? Udělej tam, zavrť rukama. Holky, kluci, zase jste to spletli. Udělej tam, zavrť rukama, to přeci umí sám a spíme.